Chceme vaše peníze. Ale za to dostanete knížku neobyčejného autora. To jest mě. Knížku aforismů, citátů a moudrostí o životě, o stáří i o smrti. Nebojte se, nebude to všechno příliš vážné. Co tomuto záměru předcházelo? A co víme o posledních letech tohoto nadějného autora, aktivního seniora? Takhle dobře mu bylo vloni. A vloni také ukončil studium na Univerzitě Karlově a získal titul doktor filozofie. A takhle běžel na Sněžku, když mu bylo 70. Nešel, opravdu běžel. Za hodinu a 11 minut z pece. Často píše pro největší internetový seniorský portál www.i60.cz. A taky pomáhá ukrajinským rodinám. Už několik let shromažďuje aforismy, citáty a všelijaké moudrosti. Především o životě, o stáří. A on je nejen shromažďuje, on je hlavně sám píše. A právě kvůli tomu se rozhodl seznámit s nimi i vás. Ale bez vás to nejde. Knížka je připravená, ale nemáme peníze na její výrobu a distribuci po celé republice. Mnoho lidí nechce mít knížku jenom na obrazovce. Chce ji mít. I vy ji můžete mít. V knížce je více než 500 aforismů, citátů a moudrostí. Olda je pečlivě vybral a Lena je nápaditě ilustrovala. Kdo si knížku koupí? Především starší lidé, seniori, důchodci, pak jejich děti, jejich vnuci a vy. Skvělý dárek k Vánocům. Boží! A co tomu říkají jeho známí? Jo, Olda Čepelka. Tak tomu rozhodně přispěju, protože jeho článkům, které vkládá na portál i60, se vždycky spolehlivě zasměju. Teda pokud ty články jsou k smíchu, protože taky tam dává kousky, které spíš člověka dojímají. Ale Oldo, držím palce, věřím, že to vyjde. Autora znám několik desítek let, zvlášť jeho první knihu Perfektní a potom spoustu jeho článků. Oldu Čepelku, toho znám přes 50 let, ten nesklame. Je originální, vtipný a je živým důkazem teorie, že stáří není pro sraby. Jakmile jsem si přečetla pár prvních aforismů, tak mě políbila múza a moje srdce a ruce se daly do pohybu. Boží, to je boží! Olda už před lety vydal úspěšnou knihu. Podpořte vydání knihy aforismů, citátů a moudrostí o životě a o stáří. Uděláte radost Oldovi a stovkám, možná tisícům dalších čtenářů.